Dobrý den, právě se nacházíme v Třebechovicích pod Orebem na čerstvě dokončené instalaci fotovoltaiky o výkonu 34 kW a akumulaci 46 kWh. Pojďme se na to podívat. Jedná se o jednu z prvních instalací v České republice, které jsou financované skrz bezúročný úvěr Národní rozvojové banky. Takže tohle byla instalace v Třebechovicích a my se na vás budeme těšit na další realizaci.